Ahoj, děti, podíváme se na dělení dvěma, strana 7, a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen. Co pak je zde napsáno? Dělit dvěma znamená rozdělit daný počet na dvě stejně velké části. Poloviny. Tak to mi asi vysvětluje ten velký modrý pergamen. Co pak tady je? Jsou tady třešně. Dvě třešně. Ty jsme rozlomili, nebo Matýsek je rozlomil na dvě části. A jedna třešeň, druhá třešeň. Dvě jsme rozdělili na dvě části a v každé části je jedna. Aha! K tomu by měl patřit tento příklad. Dvě děleno dvěmi rovná se jedna. Ano, v každé části, stejně velké části, je jedna třešeň. Co tady ten lusk? Kolik je tam kuliček? hrachu. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Je jich tam osm. Lusk jsme rozloupli na dvě části a jsou stejné. Jeden, dva, tři, čtyři, jeden, dva, tři, čtyři. Ano, jsou stejné, čili osm jsme rozdělili na dvě stejně velké části. Osm děleno dvěmi je, rovná se čtyři. A každé té části říkáme polovina. Jsou to dvě stejně velké části. Co tady ta můra? Kolik pak má teček? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Má 12 teček. Můra nám vzlétla. Čili roztáhla křídla. Kolik má? Dvě křídla. Čili tečky rozdělila na poloviny kolik je v každé polovině? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Který příklad k tomu patří? Tady ten. 12 teček děleno dvěmi, dvěma křídly rovná se 6. To jsou ty dvě stejné velké části poloviny. Tak teď už vím, co to je polovina a co to je dělit dvěmi dělím na dvě stejně velké části, kterým říkáme poloviny. No a tady máme všechny příklady s násobky dvěma, kdy je vydělíme dvěmi a jsou tady i výsledky. Takže tyhle ty příklady bychom si měli asi postupně hezky zapamatovat. Tak se dejte do toho.